jsem Petr, vítám vás u nového videa. Tak, dneska jsem se rozhodl, že vám natočím video o mých mobilech a obalech na ně. Mám zde už svoji kamerku, jak jsem ukazoval. Bude to z dvou pohledů, mobilu a z kamerky. Už jsem si pořídil teda vlastní SD kartu, unboxing jsem neudělal, to by bylo takový blbý. Takže jdeme na to. Ok, můj můj první mobil byla Nokia. Nevím, jestli byla 3310, nějaká vytahovací, vysunovací. Ale můj první chytrý smartphone byl Samsung Galaxy S4 Mini. Není to žádné reklama nebo něco, ale tak víte co, já vám dám teďka pohled z kamery. Takže jdeme na to. Tady vidíte nápis Samsung Galaxy S4 Mini. Tak, hop. Jak vidíte, já jsem to trošku zdeformoval. Trošku víc. Opravoval jsem ho asi třikrát, teďka nefunguje. Zaprvé nefunguje už celkově a není v něm baterka, jak vidíte. Vydržte, jenom zkusím, jestli se z toho dá udělat zadní kryt. Takže mi to nějak šlo. Tak. Jak vidíte, je tam klasický port pro SD kartu, pro klasickou mikro SIM kartu, minimum USBčko, jack, baterku mám teďka vydělanou. Já nevím, co to je tak 4,3 palcový display. Halo, jede to? Doufám, že to jede. Jo, jede to. Já jsem vám vlastně ještě natáčel, že má to tři tlačítko na zapnutí mobilu, nebo taky na vypnutí tady na boku. Na zesilování hlasitosti, zeslabování, tlačítko na, já nevím, jak se tomu říká, na vymazání spuštěných aplikací, nebo či jak se tomu nadává, tlačítko o krok zpět. Dobře, teďka je pohled z mobilu, opět. Jo, z mobilu. A tady k tomu se ještě za chvíli vrátíme, takže já se dám zatím takhle tak. Můj druhý mobil, můj druhý mobil byl iPhone 4, to jsou tady pohled z kamerky a jdeme na to. Takže iPhone 4, klasika, tady je krasavec, bohužel ten jsem utopil, myslím, že, viděli jste kvalitu toho prvního videa, jsem natáčel přední kameru, má zasušený rohy, takže, jak říká, nejfake. Nekupujte si iPhone 4. Klasický tlačítka na zeslabení hlasitosti, zesílení, na vypnutí hlasitosti a zapnutí hlasitosti. Tady jack, tady klasika tlačítka na vypnutí, home button. Má to tady ještě ten velký konektor. Má tady mikrofon, druhý reprák, je to na mikro SIM kartu. Myslím, že to má nějak, já nevím, kolik to má teda foťák, ale nějaká extrémní kvalita to taky nebude. Je úplně brutálně dobrý, já jsem ho používal dost dlouho, než jsem ho utopil, až ještě tak trošku rozbitej. Potom vám ještě ukážu k němu teda ty obaly, to bude taky dobrý. Co je pod ním? Pod ním už nic není. Takže to byla iPhone 4, můžeme jít dál. Dobře, teď tady mám ten mobil, který natáčí, což je LED K6 Note, k tomu se já dneska dostanu. V krabičce, teda mám danou SIM kartu, to je nic. Tak šup, tady nějaký nábory, plus tady ta blbost. Tady jsou krabičky, kterých byly sluchátka a výjička. Pohled z kamery. Přesuneme se rovnou k němu. Teďka tady ani natáčím, já to vypnu. Tada. Takže to vytáhnu, tak. Nádhera.
Mobil je úplně mega super kruto přísnej. Mám ho zhruba od srpna. Tady klasika, má tady dotykový tlačítka. Funguje nádherně, i když se občas sem tam sekne. Natáčení mu jede super, má to 16 megapixelovou zadní kameru a přední má 8. Mám na něm ochranný sklo, nedá se k němu sehnat lepší, takže to má takový rohy prostě plný vzduchu. Mám na něm obal s Jokerem z Batmana, Dark Knight, pokud se nemýlím. Má to jack konektor, mini USBčko, tady jsou i mikrofon a reprák mikrofon vůbec není kvalitní, takže reprák na volání. A co bych tomu ještě řekl? No, jede i svižně, já tady mám nějaké heslo, blablabla, není to heslo. A myslím, že můžeme jít k těm obalům. Dobře, takže už jsme tady u těch obalů. Mám tady obaly na tady ty mobily. Takže pozor, abych vám zapomněl, ještě před tady tím mobilem jsem rozbil ten iPhone. Tak jsem si musel opíkat trest a nosil jsem Nokia. A úplně chviličku. iPhone 3G po taťkovi. Jakože jel docela v pohodě, už nejde. Zase úplně ta největší tahle sa, no, SIM karta. A to, fuj, to byl pomoc. Tapety, haha, haha, ha, ha, jsme se zasmáli. A už jdeme k těm obalům. Mám tady připravený obaly. Tak začneme rovnou tady u toho. Ten je na iPhone 4. Nachází straně Homer, tady má být to jabko vlastně. A je zde nás tady No Brain, No Pain. Což je v překladu bez mozku není bolest. Je hrozně super, miluju ho. Dále zde máme na... No víte co. První, který jsem měl na svůj S4, byl tady ten bílej. Takový klasický tvrdší plast. No, že jo, co jiný, nebo silikon, nebo já nevím. Jde na foťák, na... no. Svítilnu, na ryprák, jack, blbost, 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 tam, nevrál. Dále tady máme zase na S4, ta S4 mě vydržela tak 4-3 roky, který je vlastně skládaný z dvou částí. Telefon se do toho dává docela blbě, ale když se tam dá, tak to teda drží. A můj druhý obal, mám prvá třetí. Je tady ten klasická knížka, mám na něm pověšenou tady jakovýho chameleona. Či co to je, u toho bylo napsaný, od teďka se nepřizpůsobuju, je to super, blablabla. A ježmara, to už bude asi konec videa. Takže já s vámi už z pohledu kamery takhle rozloučím. Díky Nejfe za video, sorry, že jsem tě takhle tady blbě dal. A tady. Nekupujte si iPhone 4.